Co vám pomáhá na smutek? Tak ideálně vyřešit příčinu smutku, ale pokud je to takový ten bezpříčinný smutek, tak se zabalit do deky a sledovat něco na YouTube. Čeho se nejvíce bojíte? Tak já nemám nic vznešeného, já se prostě nejvíc bojím pavouků. Jak byste třemi slovy charakterizovala Evropskou unii? Poslední šance Evropy. Jaké máte zlozvyky? Občas si malinko koušu nehty. Je horší nevěra nebo politická zrada? Tak politickou zradu si člověk nesmí brát tak osobně. Motto, které vás provází životem? You can't be what you can't see, tedy nemůžete být tím, co nemůžete vidět. Jakou nejhorší známku jste měla ve škole a za co? Tak známky si jdou jenom do pěti a nějaké pětky jsem měla, ale z čeho jsem měla rozhodně největší trauma bylo, když jsem si nepřečetla v první třídě zadání, že mám vybarvovat podle zadání a vybarvila jsem to podle sebe a paní učitelka mi nedala černý puntík, jako se to tehdy dělalo, ale obří černé kolečko přes celý ten obrázek. Za co ráda utrácíte? Tak občas si koupím něco, co potřebuju, občas něco, co nepotřebuju, nicméně nikdy bych to nenazvala úplně utrácení. Čím vás lidé dokážou vytočit? Tím, když mě neposlouchají a nevnímají ty argumenty, ale vnímají jenom to, co oni sami už si myslí. Jakou knihu jste naposledy četla? Twitter and Tear Gas, není to ještě přeložené, ale Twitter a slzný plyn je v podstatě o tom, jak tyhle sociální sítě, včetně Twitteru, změnily demonstrace a aktivismus. První dovolená, kam pojedete, až se tato situace vyřeší? Já si dovolené neplánuju, já si plánuju jenom práci, takže uvidíme, jak se to vyvine. Co děláte pro životní prostředí? Tak individuálně konzumuju rozumně, neutrácím, třídím, politicky a globálně dělám v politiku v nejzelenější frakci na světě. Váš největší trapas v politice? Když jsem se dostala do Evropského parlamentu, tak jsme v asi jednu ráno ještě dělali rozhovory po samozřejmě té volbě a já jsem neustále opakovala to samé a začala jsem zjednodušovat. No a v jeden moment jsem se nechtěně přirovnala k Daenerys Targaryen, ačkoliv už jsme všichni viděli poslední osmou řadu. Na co byste se zeptala vy mě? Jestli vás baví vaše práce, protože to je v životě nejdůležitější. Baví mě hodně, protože dělám už přes 10 let. Díky za rozhovor. Já děkuju, to je super.